Čusás u dalšího videjka, dneska to je další videjko z virtuální reality na PlayStation VR a dneska tady máme dalšího Astrobota, protože hej, já už ho chci konečně dohrát, takže máme tady dneska další třetí svět, ve kterém budeme teda dělat další dva levely a příště bychom se teda mohli už konečně kouknout na toho třetího bose. Ale to až příště, dneska ne. Dneska se podíváme na další dva levely. Jsem hodně zvědavý, bude tam něco s tou kosatkou, takže tam určitě budeme zachraňovat Veliho, jako v tom filmu, jo. A bude to hodně zajímavý, těším se na to. Nicméně, my se nebudeme do toho dát, pokud je bude 300 lajků, bude to vážně super a jdeme na to. OK, máme tady teda další level, Feed Willy, a jsem na to docela osobně dost zvědavý, protože, jak můžete vidět, máme tady nějakou obří kosatku, nevím, jestli bude teda hodná nebo zlá, ale budu doufat, že je hodná, a že nám když tak pomůže v tom závěrečném boss fightu, ale uvidíme, jak to dopadne. Jdeme se do toho vrhnout, hodně se na to těším, a hned to za chviličku zjistíme, jestli teda je hodná nebo zlá, ale když ji nakrmíme, tak si myslím, že bude na 100% hodná. No. Hned to zjistíme. Hele, už jsme teda tady. My jsme pod vodou. Nazdár! Tohle mě prostě nejvíc totálně dostává, že my tady prostě jsme. A jsme takhle krásně vidět, to je pecka. Tak, kamaráde náš. Já mám vzadu kámoše. Tak budeme zachránit, ne? No je tady, nazdár. Tak jo, jdem dál. Jdeme dál, postupujeme krásně dopředu. Wow. Hadisko. Flákni ho, nice. Jdeme dál. Tyhle ty hady fakt nemám rád, protože jsou pěkně hnusný. Vždycky úplně si objeví. What? To je ta kosatka? To je ta kosatka, lidi. Ona je tak velká. Wow. Tak to jsem třeba nečekal vůbec. Oh-oh. Ona mě sežrala? Jo, lidi, tak to jsem teda nečekal vůbec. Že mi ta kosatka sežere? No. Potěž pán Bůh teda. Dobře, v tom případě. Já půjdu nejdřív sem. Sebereme si coiny. A jdeme dál teda. Se teďko připadám jak Pinokio, ty krások, když ho sežrala kosatka. A jeho tátu. Další chameleon, to je peská. Co tady to děláte, něco? Ne, nedělá to nic. Hele. Co tady tohle, to taky nedělá nic. Jak mají na sobě ty... Ten, jak se tomu říká, záchranný kruh, ne, to je pecka. Tak pojď, já tě zachráním, no co tam furt děláš? I ten můj má záchranný kruh, tyjo, to je pecka. Čuště na něj. Tak, tohoto si vezmem. Coiny další. Co vy tady jako děláte? Oh, on mě propíchnul. No do háje. To se mu se podařilo. Vezmu si záchranný kruh a jdeme. Ne, pojď, cajk. Teď to musíme proskákat. Tam už vytasil svoje drápky, ale já ho zmátil. Ježíš Maria, on vždycky vytasí drápy v tu chvíli, když k němu přijdu. To je hrozný. Záchranný kruh znova. Šup, uhni, až teď, dobrý. Nesmím být takovej hrno, prostě musím v klidu, v chillu, víte co? Já prostě hrozně to žeru. A tak pohoda no, no. Jako kdybych to vůbec neříkal teďko, že jo? Dobrý, mám to, yes! Díky bohu za to, dostal jsem je. Já chci tady tohle dostat tím a tím, že bych takhle nad ním takhle projít, to je fajn. Další kámoš nikde nejde náhodou. Nevidím tady nikde nikoho.
Takže zatím asi není. Ale tak jako nevadí. Tady tyhle ty vrtulníky bych měl asi dostat, ne? No to asi moc nejde. Já tady slyším nějakýho kámoše. To je nějaká vlna, tyjo, co se děje? Vlezu sem nahoru, aspoň. Hej, kdo po mně se hází ty míče? Počkej, tak já to musím hodit proti němu, jo? Nice. Ok, já se musím dostat sem. A vylezeme tamhle za ním, jo? Bude nice. Aspoň zachráníme. Good. Kolik jich máme? Máme už 3, hej. Celkem nice. Checkpoint. A tady teda musíme asi zase vzít tohleto. Trefit támhlety. A támhleto. Ještě něco. Můžu to hodit po támhletom? To je ta vlna, WTF. Wow. Já asi projdu sem. Ho zachráníme aspoň, ne? Nice! Jdeme tamhle dolů. Rychle, rychle, checkpoint! Máme checkpoint. To je vlnobytí jak svin, tyjo. Wow, wow, tady si musím dát pozor. A my máme dokonce i takovýhle medúzy. Taky se jich nesmím dotknout, jako těch špičáků, ty kráso. Tohoto už je obtížnější. Tak, dostaň se dolů. Tady to můžeš zmlátit, dobrý. Jdeme dál. Dostaň se nahoru. Tady jsem to přeplaval. Tak, zůstaň si tam nahoře. A dobrý, jsme tady dál. Jejda, zase voda. Tam je další kamarád. Pojď. A už máme tady jenom malinkatý vlny, co tak koukám. Což teda jako vůbec jako nevadí, neříkám, že ne, jo. Počkej, já si musím vyhoupnout nějak nahoru. Nice, dobrý. Jeee, oni mě dostali dolů. Tak, pojď sem. Jaj, no tak. Teď už zase někdo prosí o pomoc, koukám. Nebo spíš slyším. Tak, jdem dolů. Kde? Já ho vůbec nevidím. Zmizni, zmizni, dobrý. Checkpoint. On je tady v písku, ježišmarja. Kdo by to byl řek? Nice. Tak, pokračujeme dál. Tady proti fotbalistům. Good. Ježišmarja, nějaká piraňa. Tak, tady musíme zase dostat tady tohodle. Good. Good. A dobrý. Wow, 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 wow. Ty krása, tady to je dobře pod vodou. Checkpoint. A kde je ten náš kámoš zase? Já ho slyším někde. Ne. Kde seš? Je hrozně, já ho nikdy neslyším skoro. Nebo ne, že neslyším. Já ho spíš slyším, ale nikdy nevidím.
Je pod vodou někde? Nebo WTF? Tamhle je Oceanic! Mám tě, no jo, kolik jich máme? Počkej, už máme možná všechny. My jsme možná na konci. Yes, jsme na konci, vážně, že jo? Tady ty kostřičky, to je hnusný. Tak, tohoto seber. To máme ta kostra na tom surfu, ježiši. Tak jo. Tohoto nás vyhodí ven, jo. Ježiš, to je hustý. Tak ta kosatka jako nás sice sežrala, ale byla na nás hodná, takže aspoň něco. A tak máme to. Tak máme teda všechny, což je pecka. Jsem nečekal, že to dáme takhle jednoduše. A... jaj, no, moc jsme toho nezískali extra, nevadí. Tak dobrý. To bychom měli. No a pokračujeme dál? Jdeme do dalšího levelu a jsem zvědavý, jaký se nám tentokrát odemkne. Protože to bylo fakt originální, že to bylo takhle hezky pod vodou ve Vilim. Nice. Už jich máme přes 80, pecka. Dalšího chameleona jsme našli. A už máme dokonce i 3000, tyjo. Nice. Chameleon, pecka. Co máme další level? Fluffy Feathers. To budou ptáčci nějaký. Tak to, na to se těším, ty kráso. Na ptáčky se fakt těším. A zároveň to bude něco jaký před něco k tomu bossovi, si myslím, asi ne. Uvidíme, jak to dopadne, hej, jdem se na to kouknout. Okej. Tak jsme venku. Něco vzadu? Jo, můžu tady něco zničit. Nebo se spíš můžeme někam dostat. Takže se můžeme dostat sem. K němu, dostan se k němu. Yes, máme ho. Paráda, máme prvního. Tady máme nějaký žalud. A další. A, no, tady něco dostaneme, zase ten hák, ne? Tak, tady to máš. Yes, máme zase hák. Tak, odtáhneme to. A jdeme dál. A to je robotický, WTF? Robotický strom, hej. Hodně divný. Pojď. To vypadá, jako kdyby v tom byl nějaký termiti, ne? Prostě, jak tam z toho vylejzaj. OK. Dobrý, to jsme zničili, to je v pohodě. A jdem dál. Pozor, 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 pozor! Dobrý. Na tohle se asi nabijem, zase. Good. Tady můžeme zachránit dalšího! Jaj, takže to bych k němu musel nejdřív doskočit. Aha. Já jsem k němu doskočil, já jsem dement a já jsem spadnul dolů. Paráda, že jo? Já vím. Nejlepší. Kladivo, pozor. Dobrý. Kladivka jsme se zbavili, jsem rád. No tak, nespadni. Hlavně nespadni, kamaráde. To bylo jen tak zase. Nabíj se, dělej! Dobrý. Tak, mám tě. Jsem se bál, abych nespadnul, tak jsem radši nic neříkal, lidi. Protože víte to, znáte to, že většinou... Chameleon, jaj! Znáte to většinou, když začnu prostě potom něco povídat, tak hned najednou! Jak si prostě to failnu? Dobrý, tohle to můžeme dát, jdeme dál.
Nejde nějaký cápek náš? Asi ne, nebo já nevím. Nebo tady něco bylo, no vidíte, tady byl nějaký takhle nebezpečný. Good. Čiže trošku nevím, jak se máme dostat dál. Oh, ok, hack, hack. Good. Ne! Sakra, no to odešlo dřív než... Že počkej, on je naživu. Aha, už není. Jaj, nevadí. Takže znova. Teďko mi tady napadnou ze zadu. I ze předu. Jejde, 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 vyní se. Good, dobrý. Tak, a pojď. Tak, pojď, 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 pojď. V pohodě. Toto je teda manévrovatelnost hrozná. What? Tak, dobrý. Kolik jich tam je? Nechte, nechte mě, nechte mě! Dobrý. Wow, se ulevilo. A jdeme dál? Kam teďko poplujem? Jdu nahoru. OK. Hazar! To je pecka. No. Ani nevím popravdě, kolik jich máme, abych se přiznal, jo? Těch našich zachráněných človíčků. Fakt teďko nevím. Třeba to je hustý a takhle v korunách stromů. Tady jako bejt. Jaj, vážně mě musel tady propíchnout zase. Ne! Zas mě propíchnu, vážně. To fakt nemám rád tohoto. Dobrý, zvládnul jsem to dřív, než to udělal on. Něco tady dole? Evidentně ne. Tak, toto dej ze mě pryč. A dej to sem, nice. Ale tam máme kamaráda, tak já ho tam nesmím nechat. Tyjo, toto nemám rád. Jak se mám přes to dostat, to je hrozný. To nemám rád. Good. Nice, to pošli mě. Ty já tam skoro už byl, vážně. Dobrý, jsem tam. Jdeme nahoru. Rychle, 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 dobrý. A zachraň ho, pecka. Dobrý, zachránili jsme ho. Jsem rád. Tak, teďko musíme vyháknout tyhle ty... Jo, ale to musím dělat, moc se to vrátí, že jo. Jo. On se po nějakým čase vrátí, no. Ne, vypadni. Tak, rychle. Ale tam už dojdu, dobrý, v pohodě, nepotřebuji ani. Někde je tady náš kamarád, tamhle zatím, jasně. Musím si dát pozor. Kladivo. A elektrikáři. Ale říká, že jsou jednoduchý, stačí jakhle udělat a máte to. Tak, teď se musím dostat akorát tamhle nahoru. Abych ho zachránil. No. Tak se nabijem. Neškodíme tohodle. Ježiši, vážně. Zase se tam objel ten dement. Mámo, je tam. Mámo, lidi. Konečně. Díky bohu za to. Teda dalo mi to námahu velkou, ale nevadí. Tak to je tak, ty zneškodním a jdeme dál, jo. Posuneme se konečně dál. Díky bohu. Šup. Ne, tak se zase neposunem dál. Wow. To je jako vážně. Hele, já už tady na to ty kaštu. Tady děláme jakou dobu, fakt že jo. Tohle tady necháme taky, jdeme dál. Tohle si vytáhneme. Joha, počkej, musím takhle na to vyskočit, dobře. Zatím tady neslyším žádného našeho kamaráda, takže... jo, okej. Okay. Můžeme jít sem.
Je to znič. Dobře, aha. Tak tady to bude hodně, ty krása. Počkej, já se nejdřív dostanu tamhle nahoru. Aha, je, takže takhle ne. A počkej, já jsem dole. Jaj, tak nevadí. Ale takhle bych tam mohl jít a mám ho. Super. Jdeme tam všechny zmátit dole. Super, super, super. Sice jsem tady přišel o coiny, ale nevadí. To se nic nestane. Měl bych tady zničit kladívko. Jo, ale kladívko zničilo mě. To se mi taky jako moc nelíbí, abych se přiznal. Tohle to taky ne teda. Takže ty vylez. Rovnou můžeme jít tady dolů. Rovnou je zmlátíme. A good. Kladívko a pojď. Teďko si tady můžu vyskočit nahoru. Dáme koukám, že tam něco nahoře potom ještě mám. Nevadí. Tady si vyskoč nahoru. Potřebuji se dostat sem. Takže sem musím. To tu harmoniku, tyjo. Tudy můžeme jít dál. Paráda. Tohle to prorazíme. Přijde mi, že se asi blížíme do konce už. Wow. Ty vás tady je. Jaj. To je moc dobrý. Aspoň mám ten checkpoint. Dobrý, tudy. Vytáhnem to. Tyhle ty s těma pichlákama jsou hrozný. Dobrý, mám to. Super. Pokračujeme dál. Tady kaštan nebo žalud dáme do háje. Tamhle to vajíčko, to bude už konec podle mě. Takže, OK, tohoto nesmím odtáhnout. Počkej, tohle musíme dát nahoru. Jeda. Dobrý, mám to, zachránil jsem ho. Vůbec nevím, kolik jich mám, hej. A tak to snad asi nevadí. Tak, pojď tam. Ještě musím dát už pozor, hej. Tady máme dalšího kamaráda. Good, checkpoint. Tu, tady to už nějaký náročný. Ne! Do hajzlu, ale máme checkpoint, pecka. Jdeme dál. No, teďko teda to mě potěž pán Bůh. Jsme tady! Otevřeme vajíčko! Co se stane? Ježišmarja, takových ptáků! OK, tak a teď se uvidí, kolik jsme jich teda dostali. Nebo kolik jsme jich získali, těch cápků. Teď jsem fakt zvědavej. Jeden nám chybí. No, nevadí. Ale já jsem si ani nevšimnul, kde by teda měl být, hej. A hops. Máme všechno. Máme všechny bonusové věci. Pecka. Nádhera, už tam zase tancují jak sviň. Jaj. OK no, tak super. Musím říct, že se tohle teďko vyplatilo. No ne vyplatilo, ale vydařilo se to teďko. Paráda. Tak co se nám odemkne? Little Birdie. OK. No, ale to budeme dělat možná, no počkejte, já to aspoň unlocknu, jo? To budeme dělat až příště, jo, by the way. Ale neukáže se nám, jak vypadá. To je celkem škoda, ale už dopředu víme, že to bude asi nějaký pták lidi. No, dobrý, tak jo, příště si lidi dáme asi teda boss fight a dáme si asi ještě nějaký další level. Takže asi tak, doufám, že vám videjko líbilo a my se uvidíme ještě tak někdy příště u dalšího videjka zase z Astrobota. Tak jo, mějte se, čus.